V tom městečku se tolik věcí změnilo. Tady starý bílý panák zbourali, postavili tady nový moderní od stejné firmy. Budu se tam přestěhovat, no. Tady je večerka samozřejmě. Tady to už je poslední krabice naštěstí. Ale jsem rád, že se můžu přestěhovat, tady je lepší výhled, aspoň nějaké místo. No ty krása, to je dobrý výhled. Co to? Co se právě stalo? No, třeba se vyspím a bude všechno. No ty krása, je ráno. Asi pojedu za mým kamarádem prodavačem do večerky. Ahoj. Vy jste sem nově přestěhoval. Vy jste soused? Jo? Je v něm taky. Zahrajeme si dneska Fortnite. Ne, Ach jo. to je divný. Tady. Ty vole, kdo tam zase vyzval nějaký dement? Nazdar, brácho. Nazdar. Tak nemáš dneska nějaký něco, co bych si mohl dát. Ty víš, co myslím. Jo. Chceš si dát cigarety? Kůl na 2 ťahy. Ty krásu, to si kde se bylo? Fajno. No, mám jedného kamaráda, který to podporuje toto. Nemáš nějaký co jsme mohli podniknout? Jako jeden tu mám a už mě to trápí dlouhší dobu. Vykradnout banku. Jo, tak proč ne? Aha. Kdyby to vůbec trápí, co tvůj život? No, život v pohodě, jsem se nepřestěhoval do toho nového paneláku. Je, dobré. Víš co, zajtra to ráno vykradneme, ale dneska večer mě stretni hen tam pri tej pobočnej uličke, co je tam opravárně aut. Dobré? Dobré, nech se měj. Čau. To ten bobr? Souseda? Kam zdrháš ty bobře? A to je divné. Tak asi pojedu domů, ale doufám, že mi nebude znovu trvat ten soused. Protože nepotřebuji, aby další soused skončil, tak je. Takže to bylo divné. Co potřebujete? Zahraj si Fortnite. Ne? Pro? A prosím, já nemám s kým hrát, já nemám kamarády, protože jsem větší. Se nedivím. Cože? Ne, já mám ještě nějakou práci, víte? Aha. Naschledanou. Naschledanou. A nechcete tohle, já jsem to našel od mé mamky, ona se tu zapomněla tohle, v tom měla tohle. Nechce se to. Klidně. Tak čus. Děkuji, naschledanou. To bylo co se dám. 2 hours later. No ty vole, to už je večer. No, ten čas vidíte jak voda. Tak jdu se teda podívat tam za prodavačem.
šel. Já v té postranní ulici tady. Ty vole, nazdar! Čau? Nejde. Dobře to nejde. No, pojď sem. Hej. Tady máš? A čus. Ček. Dobrý. Dobrý den. Dobře. To je nějaký jak... Co tam asi bude? Nevím, podívám se na to doma, doufám, že tam nebyl zase ten soused. Nevím, proč mám vždycky tak divný sousedy. Já jsem asi nějaké zuhny, já jsem šel do špatného baráku. A to bude tou únavou. Ty vole, banka, z toho by jsem si mohl vydělat takovou hodně. Nestěžuji si. Tyhle sousede. Hej, a dost. Můžu tady přestat? Už je po 10. hodině, tady to už je jako klid. Ale já posiluju. Vidíte můj pupek? Pane, Zatím se moc nezlepšil. když jste tady do posilovny, tak běžte do Nemám rád posilovnu, tam se nevlezu. Poslední se tady 1, 9, 1, 9. 1, 9, 1, 9. Chápu. Počkej. Máte si mu rozbiju paličku o hlavu. Pane, No? co tady? Dobře, já už jdu radši s tím. The next day. Ty vole, už je zase ráno, no? Tak jdeme ale zase raz. No tak asi u večerky. Au. Dobré. Hej, kluku, pojď sem dole. Čau. Čau. Co to? To nikomu neříkej, tady má svou tajnou skrz zbraní. Vyber si, jakou chceš. Jo. No, jsem se vyfédu tu za žebřík. Jo, tak Jen tak žebřík. tahle vypadá dobře. Ukaž to, jak to obere. Já ti do ní dodám náboje. Dobré, vidím jich tady. Jo, no tak, no ty krásu. Bude to velká jouda, takže Jdeme na to. bude to velká. Počkej, ještě masky? Ne, ty mám vlastně ještě vody, tak pojď. Dobrý, zavři. Dobrý. Nech, pojď. Je tady, ne? Ten bobr tady bych prostě. Tak. A víš, co všil? To jak si nemám. Půjdeme. No, tak no. Dobré. Či půjdeme přes kanály, nebo já jsem smart člověk. Fuj, je to smrdí. Ale jak přes kanál se někam nedostaneme.
Krásno, Tak no. jsme tady. Jak mě nejde. Dobré, že... to je můj tajný box. Který jsem si tu nachytil. Tak, paráda. Proč tam? Zaberem. Lepšítka. To je tajná kombinácia, aby jsme otevřeli tyto dvera. Fakt? Fuj, ta voda. Už jsem si... No, radši tam nechoď. Už jsem si to doprdu nacvičil. Musíme být rychlí. Jo, já nevím, či to stihneme. Čekaj, tady nějaký... Čekaj. Sakra, tady je. Počkej, já ty dvera jednoducho vyrazím. Počkej, použijem svůj superkop. Počkej! To chodí do čemu? No, to fungovalo. Bacha, Zkušenosti. Dobré, pohoda. a co Tak. tady? Však to je prázdný. Myslíš? Nemyslím, vidím. Odstup, chlapče. To nech na profíku. Co to? Rychlo! Počkej, já musím do krumpáč. Musím se tam prekopat. No ty vole. Krásno. Ber všechno, já nám to nekryju. Ruče! Co si Ruče! Rychlo, kryj nás, já to poberu. Jako nevidím. No ty vole. Ani to byl můj kamarád! Dobrý. Přichází další a další. Dobré, já si myslím, že to bychom už mohli nechat. Ještě nějaký Jo. Rychlo, si. Pojďme rychlo. Rychlo, musíme jít, pojďte, co to za chvíli. Běž jen tady, běž rovno. Tady to už nepůjde. Tam to obsadili. Ne, zpátky. Zpátky? Doprava běž. Já ti budu krýt. Dobře. Tady to už nepůjde. Tak musíme tudy, no. Tady by měl mít nějaký unikový východ. Kudy? Rovno asi. Fuj. Teď je hnusná. Fuj. Já jsem si netrval oči. To nebylo vůbec v plánu. Jak to jsme? To je východ, paráda. Jo, u benzín. O benzín. Skoj se. Krá! Nemůžu jít nebudu snu padáka. Paráda. Možná budou tady doma. Vidím, že se na to zničím. Jdem do tvojho pamáku. Jinak já mohu zase takový jiný soustředit, tak doufám, že to nebude. Ty nebydleš tu? Ne, Aha, dobré. Úplně rozhádu. Dobré. Ale mám znovu divný sousedy. Tu masku si daj asi do radši. Mám Byl jsem v pětky? bobra. Byl jsem v pětky? Blondit, bober. No, Bylo? ten bob. OK. No. Rozdělíme si tvůj a můj podíl, takže ty máš tady půlku od každého Krásu. a máš něco navíše. Teda vidím, že jste doma. Zahráme Flingo. Brácho, já tu nejsem. Čau. Bye. Co se to stalo? To nevadí, zahrám Flingo. Ne, teď nemám náhodou, fakt. Ok, a vidíš, já jsem vyhubil. Já jsem se hubil. To se ti jak podařilo. Já jsem si vyčel s kládama. Já jsem myslel, že bouři jako žerou klády. No však já jsem měla i velkou chuť, no. Že ty si sežral svoje stromy, tady to naše stromy. Doufám, že nesežereš podlahu. No tak já potřebuji, že udělám něco s okrem. Vypadla mě z dřeva. Vypad, mě by to nebylo. Ty krásu, ale z tohoto si můžu koupit hodně věcí. No tak to udělám.
Já Díle, ty dobrý. musím. Tyhle do večerky, rychle do večerky. Ty s kým jdeš? Au! Já chci to. Ne. Já potřebuji někam na soukromé místo. Rychle. Jsi tady? Musím doplnit drega, to tu už. Potřebuji rychle Ah, pomoct. čau. No. Tady ti vraxím tohle, dej mi brokovnici. Brokový. Jasně, pod za mnou. Rovnou mi připrav náhrobek. Tady máš ty. Beru tohle. OK. Ty si se mnou vykradl tu banku, co normálně to stojí 32, tebe to dám za 8. Dobre, 8 dia. Ok. Tak. Jo, díky. Máš do toho náboja, nebo chceš ještě? Stačí mi 5. Ne, dobré. Dobre, tak Tak se vrátím. já už vím. Dobre. Já jdu pro ty náhrobky. Jo, dobré. Nezavíraj. Jo. Čau. Že jsou všude. Sousede? Ty jsi mi sežral... Nechceš si zahrát Fortnite? Tak pojď. Zapínám. Pojď ke mně nahoru. Dobře. A můžu dojít tu podlahu? Ale já jsem myslel jako Fortnite v realitě. Dobrý, tak chvilku počkám. Dobrá, jedno nezabije. Tak pojď. Jsem jen žerla podlahu, krvátím do nemocnice. Jede do nemocnice. Prosím. Rychle. Jo. Proč si mě střelil přímo mezi oči naštěstí a ty brejle, kam to jdeme? Do nemocnice, dělej. Prosím. Jsi tady? No co, skutek byl učiněn. Jo. Potřebujeme akutně dostat do hrobu. Do hrobu. Jasně, kde leží? Jenom přímo tady. Bobr? Je to bobr. Do nemocnice, a co si ty? Já jsem anděl, bráško. Já chci do nemocnice. Ještě nechci umřít. Pojď se pomůžu. Jupi, tak to děkuji. Počkaj. A to si zaplatíš, aspoň 20 000 za to, co jsi neudělal. Šupni ho tam. Do nemocnice, Bohem pomož se jde. mi. Prosím. Prosím, ne. Já jsem se probral. Prosím, ne. Tak. Dobře jsi to ukončil. Tak. Paráda. Zítra se ještě kočím pro celou tím. Můžu? Jo. Ustrel mu tu palici. Nenáviděl No, jsem tě. ne, prosím. Tak. Dobrá práce. Jo. Tak tady máš brokovní zpátky. Dobré. Nemáš nějaký pivko? Jo. Já tak nevadilo by mi, kdyby jsem se po tak náročným Tu máš. Jo.
Na zdraví. Na zdraví. Tam je nějaký týpek. Dobrý den. Můžeš si Dobrý den, pane. Dobrý, pane. Co, Jo. Čo, na Maxe? Můžu si koupit třeba 2 banány. Mám dneska docela hlad. Banán. Damax. To je 2 banány. Asi. No, 1 diamant. Tady však se platí emeraldama. 1 diamant. Dobře, dám vám 1 diamant, sakra emerald. Dobré, dík. Neslaním. čau, Damaxe. Naschle.